Pan Odvárka je tady, je tady, dobrý večer, no, tak to má být. Tak, prosím vás, tady se podíváme na takové drobnosti. Žena v Edimburgu ukousla muži při potýčce kus jazyka, který pak ze země snědl racek. No, představa, že mu ukousne jazyk zrovna v okamžiku, když se toulá okolo racek, je poměrně bizarní, ale stane se zákon schválnosti. Tenhle předstíral únos, aby nemusel do práce, ale to se stalo ve Spojených státech a uvedl všechny podrobnosti o tom, jak ho přepadli a tak dále. No a pak se ukázalo, že to všechno pracně zaranžoval sám, čili on se nadřel víc, než kdyby byl v práci. Ale tohle ho baví práce tolik asi ne. Rozvedená Číňanka vysoudila na ex kompenzaci za práce v domácnosti. Je to za posledních pět let domácích prací. Mě to zaujalo, protože kompenzace to teď jaksi je v znamení doby. A ukazuje se, že možná ženy budou chtít kompenzace a možná muži budou chtít kompenzace, čili se budeme i v rodinách vzájemně kompenzovat. To bude velká zábava. A britská herečka Rozamin Pike žije již několik měsíců v Česku, nikdy prý neviděla opilejší lidi než zde. No, ještě v Rusku je šance. Tam to bývá ještě voligu dál, ale my jsme hodně daleko. A tohle jsem, prosím vás, udělal, protože tohle video mě zaujalo. To je takový můj život v kostce, bych řekl. Poslední zakokrání. Tak to bylo pro dnešek všechno.